Já vás zdravím u dalšího let's play z Minecraftu Pocket Edition a dneska vám ukážu, jak jsem dodělal sklad, ale nejdřív se dneska vyspím. Tak. A dneska teda vám ukážu sklad. To vypadá takhle. Ještě tady to není hotový, to asi nevšímejte. To není nic, to není nic. A taky budu natáčet nějaké hry na telefonu, tak spojete na můj další kanál Android Games. Tam, protože mám teď nový mobil, tak natáčím to. I jako jiný hry, protože mám lepší telefon. Tak natáčím lepší hry. A ten sklad ještě není úplně hotový, ale už je hotový. Ukážu vám boudy pro psy, který jsem slíbil v minulém díle. Jsem slíbil, že udělám boudy pro psy, tak tady máte. No, jak se vám líbí? No jo, můžete skákat, dělat hopla, kámo mě hopla. To se rýbuje. No, ale teď děláme ten plot, aby jsme nespadli. Tady děláme plot okolo našeho skladu. Je to taky divný, musím upravit. To díra, se mi nelíbí, no tak mně došlo. Mám dřevo. To je fakt teda dobrý. Když děláme plot, no jeden plot nám asi stačit nebude. Sticks. Tak, aha. Takhle. Co vy na to? Já si myslím, že jo. Tak, tady uděláme. Černý dřevo máme, tmavý teda. Žádná diskriminace, ano. Takže tady budeme. Tady děláme, nevyšlo nám to, ještě jeden nám byl. Tak ho dáme sem, to je jedno. Takhle. Ty máme plot, no tak ten jsme si mohli vzít, no ale jedno. Takže jedno. No, to by mohlo být všechno. Ještě bychom tady mohli udělat kovadlinu a na něj dát jako takový různý bloky. Počkat, si dělám dispenser, teda dropper. A jestli budu dělat tohle, když ho máš páčkou. Dám mi něco, třeba 2 diamanty, budu střílet. Hele, říkal jsem to. Dobrý nápad, už vím. No, ty zabil? Ne, nezabil. Tady by mohly být dropry, ale já nemám sekiru. Mám sekiru. A na druhé straně je páčka. Nebo takhle. No, budu taky střílet. Tak sem dáme ty diamanty. Střílí to. No. Tak uděláme takhle, takovýhle způsob. Ale to je blbý, že mám jenom jeden dropper. Ale zombík. Zombíku, pojď. No ten se ani nedojde. To se nedostane. Jak se sem
chce zombík dostat? Tomu nerozumím. Pojďte, pane zombíku, tady si hezky dáte, ochutnáte můj oheň. No, určitě vám chutnal. Doufám, že jste si pochutnal. No, to je dropper a páčka, tak. Tak, teď vržou dveře, protože teď je průvan. Vržou dveře, protože je to průvan. No, to bychom měli, takže tohle máme hotový, to se mi docela líbí. Páčku. Páčku si dáme takhle. No, a tady budou takhle nějak ty budou kovadliny a na něm bude nějaký vzácný blok. Ty koukám, že tady chybí něco. No, tady chybí sklo. Já nemám písek. V předchozích dílech jsem říkal, že nemůžu natáčet delší videa než 15 minut, tak nevím, proč mi někdo píše pořád, že chce delší videa, protože si blbej, no, tak jako se neví, že jsem to říkal. No, teď si uděláme sklo, briky nepotřebuju, pryč s brikama, tak když si dáme sem, to je jedno. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, nebo sdílejte a čau.